jsem si tady dával tyhle diodky. Čau, takže dneska máme úterý. Já jedu opět do Sabinova. Ze Sabinova pojedu do Prešova, tam mám kolik? Šest. Jo, tam budu skládat 6 aut a s posledním autem jedu do Margecan. A potom z Margecan tak jezdím vlastně směrem na Spišské Vlachy, no přes Spišské Vlachy. A tam bych vám chtěl ukázat dobrou vůli. Tam je to jakože masakr. Takže uvidíme, no, jak se dneska podaří a nepodaří. Já už jedu akorát k hranicím, furt jsem na české straně. No, včera jsem si dodělal, já jsem si tady dával tyhle diodky nahoru do krytu. Já si myslím, že spokojenost. Líbí se mi to. Udělal jsem si to teda na tlačítko, že vlastně tady vrchním tím si to můžu vypnout, zapnout. Což si myslím, že je paráda. Ale je to brutální nezvyk teda, když si to vypnu. Tak jak jsem na to zvyklej s tím jezdit, tak... To je mazec. Tak ještě, že to mám na tlačítko, no. Říkám, předtím zadní banner jsem měl předtím na zapalovač. A čekal jsem do té doby, než si to nějak jakoby udělám podle sebe. Jo, ty mě chceš předjet, brácho, počkej. Ty jedeš pilu, kámo, ten co s tím nesere. Já mám 8 auta, já tě jen tak nedoženu. A nemám rád zrovna tady tyhle cesty směrem k těm hranicím. Já nevím proč, mně to vždycky přijde strašně úzké, ale jako ono ve finále to je úzké. A nejsem sám, protože jsem se bavil s pár lidma a hlavně v zimě, když je jakoby ten sníh ještě na kraji, tak se to vlastně o to ještě zúží a to je pak katastrofa, no. A jinak dneska musím napsat ještě dispečerovi. Jakož mě tak napadlo, ono do toho Sabinova to bude nějakých 5 hodin, se mi zdá. A kde si, co si, a já skončím tak v Žilině, jo, takže já budu potřebovat stáhnout asi z Žiliny. Tak jsem mu psal, jestli by tam náhodou neměl nějakýho střídače, že by mě stáhnul a já bych potom zítra mohl jet na dálnej východ, že bych nemusel chrápat 2 hodiny od baráku, nebo kolik mi to vyjde. A říkám, já si myslím, že mi to, uvidím teda ještě, jak budu jezdit po Prešově, no. Tam mám tuším 3 zákazníky, auto, ne, to budou 4 zákazníky. Jo, tady taky je jeden úsek a taky je prostě takovej uší. Dlouhou dobu, nevím jestli je to rok nebo 2, tady tu cestu dělali nově. A jako nejkritičtější je asi tahle zatáčka. A potom tady tahle konečná, no, zatáčka. Bo tady je ještě takovej zhub přes ten mostek. No a tady se jim to znovu propadá. Tady právě dali značku a tady mají jedno druhé místo a tady se jim propadá cesta. Opět. A tady ty díry to ani nekomentuju. Akorát jsme na Strečnu. A tady mají teďka poslední dobou problém s kamením. Tady vlastně ty skály po pravé straně, tak to tady všechno padá. A údajně minulý týden tady skrz to byla bouračka. You say disco, I say party. Okay, let's go. To byl zrovna od té jedné firmy, co je tady potkávám. On jel tuším včera na východ. A teďka se teda asi vrací. Ale vůbec nevím, co vozejí, co nakládají, no. Nebo jak oni to mají. Tak, už jsem vjel do Prešova. Směrem od Sabinova, tam jsem složil. Když jsem jel po dálnici, tak jsem to vzal po tom novém kousku dálnice, ta R4. Tak jsem byl složit prvně tam a teď jdu v Prešově složit na
ulici Lipovou. Já už jsem tam teda skládal, co jsem koukal, tak jsem tam skládal jednou. Jel jsem tam z jiného jakoby směru. Já jsem tam jel, tuším, nevím, jak se jmenuje ta ulice, ale je to jakoby úplně od té hlavní cesty. Tak odtamtud se mi zdá, že jsem tam jel. A jo, jo, a potom, když jsem tam jel ještě jakoby od Lidlu, normálně, když člověk si jede z dálnice. No a mě to tady tlačí někde potom za chvíli doprava. Akorát mám strach, že tam bude, že to bude buď takhle úzké, anebo že to půjde dost jakoby z kopce. A jelikož ten vlek je dost nízký, tak se bojím, jakože abych neškrtl, no. Plus tam všude jsou stromy, tak je to takové jako... Kam aj minule, když jsem tam byl, tak jsem se tam necítil úplně fresh. Ale asi tady ta odbočka vypadá asi cajk. Jenom potřebuju, aby mi uhnul. Protože je tam ten obrubník. Dobré. Jo, tam je právě, že jakoby ona je to uší. No prostě na osobáky v pohodě, ale pro mě je to uší. Tyhle, to jsou skoky. A musím si dostatečně nadjet. Co to je? Sokolovské kasárně. Já jsem tady právě kdysi byl, ještě jsem zaučoval jednoho typka a v létě to bylo úplně rozkvětlé ty stromy a prostě mimize byly celkem aj vysocí, no to vycházelo úplně tak. A tady vlastně u té značky zůstanu takhle na straně, aby když tak mohlo projedat auto. Tak složeno a já si tady musím opatrně couvnout a musím myslet na to, že mám značku a je tady stopka, no, je tam, no, provoz tam extra není, ale jezdí tam auta, takže musím opatrně. Já vždycky většinou pomalu najíždím do té křižovatky, aby si mě buď třeba všimli nebo nějak zaregistrovali. Zprava to vypadá, že asi cajk, tak pomaličku budu couvat. Tady do toho pruhu, kam vidím. A tady už si to klidně stočím. Jo, no mě to tady, nebo počkej, já vlastně, ježiš ne, tam jsou za zákazy, nebo přijel jsem odsud, tak můžu aj zpátky. Klidně aj zpátky. Mě napadlo jet doleva a úplně nakonec, ale pravda, že to bych možná zbytečně moc zajížděl. Že nejjednodušší pro mě s velkým kamionem bude tady prostě na zpátek, na hlavní. Tam je taková ta prostě velká křižovatka. Tam se dám doprava a na další u Kauflandu se dám doleva, no. Akorát ještě teda se mi bude muset podařit nějak vyjet, no. Bo tady je stopka, provoz, ještě je to do kopce. Ono nech se to rozjede. Já si dám co nejvíc k té středové čáře. Počkám si. Co teď? Teď to vypadá nadějně. No, ani zprava není takovej provoz. Dík. Kurňa. To mi nevyšlo, no. Ona sice navigace mě táhne tam, akorát tam, jo, ono se to dá projet, ale je tam zákaz, takže radši pojedu tou správnou cestou normálně dookola. Jinak já jsem si o pauze na Štrbě, tak jsem si měnil záclonky. Koupil jsem si pořádný, kvalitní.
z King Trucku, což je nějaký italský truck shop. No, cenu radši ani neříkám a právě musím si to vyměnit i na té pravé straně. Ale je to mega rozdíl, to jako ta kvalita, zpracování. A tak jasně, že ta cena tam je taky čtvrtinová byla tady u těch. Tak jedu skládat k auto 100. Budu jim skládat 3 auta, Golf, Arteon a T-Roc. Plus jednomu zákazníkovi Peugeota. Pro něho by se měl přijít, nebo respektive pro klíče. Ale otočím se asi pak, no. No právě, že ten motorkár, auto 100. Oni tady nemají prostě extra nějaké jakoby místo, kde by se dalo skládat. A většinou jim přijíždím jakoby z kopce dolů, tak stávám tam na kraji, ale nechám to asi teda jakoby do kopce. A potom, jak už budu mít složeno kolik 4 auta, tak se zkrátím, zdvihnu si měchy a jezdím se tady na, tady je STK, tak tam se vždycky jezdím otočit. Tak Golfa už mám taky nachystaného. Ještě park šín. Většinou to odsouvám a potom jenom dám blinker doleva a sjedu tam. A k toho T-Roca musím dát do normální polohy. Jo, asi ho musím posunout. Ať se mi neťukne s Arteonem. Jo, tady bych to měl mít tak, tady si dám vzduch a naklopím si to dolů. Vychází to asi, jo. Radši posunu. A uvidíme, asi tak zkusím. A ještě kurtu. Tady mám tím pádem všecko. Vypnu blinker doleva a můžu jet. Tak nachystám si auto na další vykládku. Tím, že si ho posunu na prdel. Doufám, že mi vyjde ta střecha, ale to by mělo.
nechám a budu to mít ready. Akorát prostě zas, nevím, má to defekt nebo vyfouklé kolo, no. Celé posunuté. Já to zakurtuju radši na druhé straně. Často se mi stane, že ty zahrážky mezi tím prostě zapomenu a nechám je tady. Potom je akorát člověk přejede. Já jediný co, tak tady teda vždycky musím porušit ten zákaz. Protože tady je to na mě celkem hodně velký zhub. Odbočuješ, neodbočuješ. Dobré. Jo, a tady je to přece jenom mírnější a většinou teda můžu tady najet s plně nafoukaným vlekem. Tak. Právě, že tady vzadu je STK, kam se jezdím otáčet. No, protože tam bych se neměl kde otočit, no. A je jednodušší tady zajet, když jsem prázdnej, no prostě když složím, než abych tady jel s těma dalšíma čtyřma autama. Tak, takže tady si najedu. Prava, dobré. Tak, tady taky si musím nadjet. Levej pruh prázdnej a prostě... Neuhnou a neuhnou. Teď už máme poslední auto do Margecan, Arteona. A dřív já jsem jezdíval právě, že tady z Kruháče směrem na Bzenov. Ale tam to prostě bylo strašně furt zatáčky a strašně úzké to tam je. Takže tam pro kamion to vůbec nedoporučuju. No a teďka posledně jsem jel směrem po dálnici na Široké a ze Širokého jsem jel na jakoby Kluknavu, tam se mi zdá. A z Kluknavy už potom zase doleva a přijedu jakoby spodem do Margecan. Tak, tady už jsme v Širokém a už jedeme tou trasou na Kluknavu. A já jsem koukal, tak jo, těch baráků je tam víc, takže to asi bude malá osada. Takže za chvilku pojedeme okolo.
čistý masakr. A nejsem si jistý, jestli jich tady není náhodou víc. Ale myslím, že nebylo. No, co máme? Okres Gelnica. Jo, tady právě je vidět, jak ten potok je plný toho bordela od těch cigánů. Jo, všechno odpadky od nich. Takže takový tady jsou spoluobčani. To je prostě humus, ty vole. Humus. A co proti tomu chcete dělat, že? Vůbec nic. Tak je takový konec světa. A tohle je ta Kluknava vlastně. A tady odsud je Rychnava. A tam je to taky masakr, ta osada. Tak jedu složit do těch Margecan doleva a potom vlastně já potom nakonec pojedu, chci vám ukázat ty osady tam dál, takže pojedu tam na Krompachy, na Vlachy a tam ano. A potom vlastně u Spišského čtvrtku bych se napojil. Tady by to chtělo úplně nějakou racecaru. Protože tady prostě je taková rovinka, ale furt takové mírné zatáčky. Že možná mě rubne ten za mnou. Tady kolikrát to beru, ty vole, rovně. Jo, tady by mě to bavilo, no. 4 minuty. Ty vole, mě přestal jet tranzik. Nebo se resetuje. Teďka na to koukám, říkám, tyhle, proč je tam takový černo? Jsem se chtěl podívat, kolik jsem ujel za dnešní den. Už? A černá obrazovka. No tak to mi asi sedět nebude, tak se proklikám. Kolik? 6.42. OK. Já se potřebuju dostat ideálně asi tak do Žiliny. Jedu. Do Žiliny a o tom tuď bych pořešil nějakýho toho, co je ještě naložený, toho střídače. Dobré. Ještě když jsem začínal, nebo když jsem tady byl poprvé, tak tenhle most nebyl ani hotovej, se jezdilo vždycky po jedné straně. A tady mají cigáni veřejné koupaliště. Tady doleva. Dobré. A tady hnedka za křižovatkou vždycky jsem na varovkách a skládám tady. Tak, aby projeli auta, ukáž to, ale dobré. Maják, nic víc zase nepotřebuju.
Tak, auto složené, přebrané, takže já si tady couvnu. Nikdy jsem tudy ještě nejel, ale ona je to jednosměrka. Ale vždycky pro mě bylo teda jednodušší couvnout sem i skrz větve. Nevím, jak to tam je, jakoby třeba skrz větve, ale teď už naštěstí jsem prázdnej. Ale jedu prostě odtamtud, odkud jsem se vrátil. To je většinou i takové nejlepší jakoby pravidlo, no. Vždycky kudy člověk projel, kudy přijel, tak pokud už tam má jednou projel, tak projede i nazpátek. No, takže teď odbočím doprava a za chvilku budeme u Rychnavy. A já si tady taky musím zase nadjet skrz ten obrubník. Kurňa. To je prostě na prd, jo, tady ty úzké ty. No, ten taky odbočuje, nevím sice kam chce odbočit, ale... No, protože tam mi to vychází na tak. Dobré. Nik. Tady už se blížíme k Rychnavě. Tady za zatáčkou. Jo, a tady to začíná. Tady po pravé straně, ale to už nepůjde vidět, tak tam je velká fabrika, tuším SUS, nebo SUS, nebo tak nějak, zkusím najít, se to jmenovalo, tam když jsem ještě jezdil na plachtě, tak jsem tady jednou jedinkrát nakládal. Tady se, jo, myslím, že tady. Ne, tak tady ne. Tam dole až, tady se jelo doprava a tam u řeky, tak tam prostě úplně cigánský barák, ale totál, celá ulice. Jo, tady vpravo, tak tam, to byl taky masakr. Jo, dřív tady byl jakože velký průmysl, ale dneska už je tady na úpadku, no. Veškeré tady tyhle části Slovenska, kor okolo Spiše. Thank you.
tak já už se vezu směrem na firmu. Střídač pro mě nakonec přijel. Mě to, nevím, jestli jsem to zmiňoval, já jsem původně myslel, že mi to vyjde aspoň do Povážské Bystrice. Myslel jsem, že mi to vyjde tam na hnedka za mostem, tak je Šelka na dálnici. No ale potom jsem vlastně střídačovi volal a on přijel na svým osobáku a ani vlastně naše firemní auta tak nemají dálniční známku na Slovensko. Tak vzal svýho osobáka, říkal, že nebude se zbytečně stavovat na firmě a jel rovnou pro mě. On si teda vzal taháč a já jedu jeho osobákem. No a mně to vyšlo úplně tak. Vlastně včera už jsem si vyjel desítku a dneska, co mi zbyla desítka, už vlastně druhá, poslední, tak jsem ji vyjel 9.57. Zbyly mi 3 minuty a dotáhl jsem to na... Počkat, ne benzina, Orlen. Orlen v Bytči. Takže tam jsem zůstal stát, počkal jsem na něj. No a čekal jsem, já tam byl asi okolo 6. Asi hodinku a půl jsem asi na něj čekal, no. Ale právě mě to pomůže v tom, protože říkám, já to mám na firmu hodinu a půl a mě by skončila pauza tuším ve 2 ráno bych mohl vyjet a potom zase být dlouho čekal, jakoby, protože bych zítra, i když vlastně zítra bych tam možná dojel, já nevím, co tam všechno mám, ale nějaký Bardějov Svidník tam mám. No, takže možná by mi to i vyšlo, no. Ale právě budu moct jít přespat dom. Já si teda ještě naložím a zítra můžu vyjet, rovnou všechno poskládat a ve čtvrtek se pěkně vrátit. Potom v pátek ještě možná pojedu na východ, tak uvidím, jak to vůbec celé bude. No kdyby byla dálnice místo Strečna plus Ružomberok, tak si myslím, jako, že bych to možná i stihnul. No. Ono se to nezdá, ale jako podle mě to udělá dost. A nebo ten Sabinov, no. Ten Sabinov je naprd, že člověk musí sjet z té dálnice, potom se těma městama, celým Sabinovem, až vlastně na to nádraží, kde skládám. A je to těžký, no. To je prostě naprd, kdybych tam měl něco dlouhého, že, tak to člověk neřeší a zůstanu na východě rovnou, ale to je takové, že ono to relativně jde stihnout a kdyby člověk fakt chytl dobrý provoz, tak mu prostě fakt chybí hodinka 10-15 minut jako dom, no.